Tak já si myslím, že ten zápas se hned z kraje nevyvíjel dobře pro nás, protože že domácí předváděli svoji hru, kde my jsme měli jasně v plánu co nejmín držet kotouč u nás, nevracet ty kotouče k nám. To se nestalo. Jo, viděli jste sami domácí, jsou tady na to malý hřiště zvyklí. Ten tlak prostě vyústil v 3 góly. V druhé části té hry jsme měli svoje možnosti, protože ta hra se malinko rozkouskovala, bylo tam spousta vyloučení, ale jestliže nedáme ze 4 přesilovek ani jeden gól, tak nemůžeme počítat, že tady uděláme dobrý výsledek. Samozřejmě třetí třetina už byla v pohodě pro domácí, kde teda nám odskočili u další branky a měli samozřejmě zasloužené vítězství. 6-0, blbě se to nějakým způsobem komentuje, ale musím se nad tím sednout a prostě rozebrat ty věci a donutit hráče k určitým změnám. Tak, dobrý večer. Dneska jsme předali výborný výkon. Měli jsme od samého začátku dobrý pohyb, vytvářeli jsme si dost šancí a podařilo se nám uklidnit, dali jsme góly a tu hru jsme kontrolovali. Podpořený dnešní výkon výborným Kubou Málkem a jedinou snad věc, co si s klukama pak budeme muset rozebrat, ukázat, tak byly naše přesilové hry, které se nám dneska vůbec nedařily, ať to bylo samotné založení, tak potom hra v tom útočném pásmu, a to si s klukama rozebereme a v dalších zápasech určitě věříme, že to bude lepší a lepší.